Vnímáte tu zprávu z 18% na 15%. Máme vyhráno, co se týče zdražování, nebo vůbec? Pořád je to děsivých 15, protože pořád je to opět víc, než je průměr Evropské unie. Ukazuje se, že ty kroky vlády byly prostě pozdě. A to, co je na tom nejděsivější, je ta inflace potravinová, protože potraviny potřebuje každý z nás, potřebuje denně. A když se podíváme, tak je to jasné. Meziročně mouka 53%, mléko 38%, maso 27%. Tam už se dostáváme do cen, kdy vlastně ti občané nemají kde šetřit, jak ušetřit. To znamená, budou jíst velmi nekvalitní potraviny nebo budou chodit do potravinových bank, ale to, že ta potravinová inflace roste tak obrovským tempem dál a dál, tak to já považuji za obrovské selhání této vlády, protože tam ty kroky udělat proti tomu mohla. Když jsme u těch cen potravin, pojďme se u nich zastavit. Co má vláda udělat, aby na pultech obchodu bylo levněji? V našem pořadu se o tom bavíme neustále. Ekonomové často říkají, že supermarkety tak trošku nemají čisté svědomí, co se týče těch cen, když se podíváme kolem v Evropě, že i nákup, to, že je levnější v Polsku, to tak nějak já vím od svých dětských let, že jsme s Friedlandu nad Ostravicí jezdili do Polska pro všechno, ale že třeba i v Německu je levnější nákup, tak co byste udělala vy, kdybyste byla třeba premiérka, aby bylo levněji v supermarketu? Především to, co říkáme celou dobu. DPH na potraviny je nejdražší v zemích okolo nás. My máme o polovinu vyšší DPH, 15%. Může si to stát dovolit snížit DPH? Já si myslím, že si to musí dovolit, protože jinak ty lidé na ty potraviny nebudou mít. A jestliže si to může dovolit Polsko, Maďarsko, Slovensko, Německo, Rakousko, my nemáme, které navíc to Německo a Rakousko má dvakrát tak vysoké mzdy, než má Česká republika. Tak já nevidím jediný důvod, proč k tomuto kroku vláda České republiky nepřistoupila ve chvíli, kdy si ve stejný moment může dovolit objednávat stíhačky F-35 za miliardy. A to, že třeba v Chorvatsku, když se sáhlo na DPH, tak lidé říkali, že to úplně nepoznávají. A to je to B, co chci říct, že pan kolega samozřejmě nemá pravdu v tom, že nemáme řešení. My říkáme dlouhodobě, jenom ta vláda vždycky půl roku jedná mezi sebou, než se ta pětikolka dohodne a pak teprve s něčím přijde. To druhé jsou samozřejmě marže obchodníků, protože tady v tom je prostě totální džungle. To vám řekne úplně každý v Evropě, že to, co se děje v České republice, v těch supermarketech, to, co si dovolují, je neskutečné. Řeknou vám to ale i ti čeští zemědělci, čeští výrobci potravin. Pane kolego, vy máte ministra zemědělství, ten má ceny potravin prostě řešit a nedělá nic, jako dotuje si nějaký jabka místo toho, aby pomáhal českým prvovýrobcům. To za prvé. Za druhé, co s tím má ten spotřebitel, co s tím má ten spotřebitel dělat? Jako my asi žijeme každý úplně v jiném světě, protože ale předpokládám, že i u vás v Hradci Králové máte nějaké supermarkety. Ty menší vůbec nejsou schopni se dostat na ty ceny a ty velké toho prostě zneužívají. Zneužívají toho, že jsme v podstatě zlikvidovali ten malý obchod a dneska velmi často ti občané nemají jinou šanci a hlavně ten spotřebitel, běžte se podívat do těch supermarketů. Já doufám, že teda chodíte nakupovat. Běžte nakoupit a podívejte se, jak ty lidi dneska nakupujou. Teď oni v podstatě jdou po tom minimu a přesto je to víc, než je třeba v tom Německu. Tak mi řekněte, jak je možné, že v České republice je méně kvalitní a dražší máslo, než je v tom Německu. To prostě nevysvětlíte jinak, než tak, že selhává kontrola. A že ano, i to DPH v tom Německu. Paní poslankyně, vy se teď na vašeho kolegu obracíte. Tak zaprvé, co je NERV? Jako já tady mám seznam lidí z NERVu. To je v podstatě sdružení lidí z bank, z pojišťoven, lidí, kteří vůbec podle mě netuší, jakže je normální občan a přijdou s něčím takovým. Pro mě je to absolutně šílené. A šílené pro mě je, že vůbec ta vláda jako říká, že z toho bude dělat nějaký katalog. A teď zase. Pětikolka. Ten ministr řekne, že tam nezaměstnanost, ten ministr řekne dvojí standardy ve zdravotnictví, ještě to nevíme, jestli teda NERV doporučoval, ale to je nový hit pana ministra Válka TOP 09, už asi nestačí dva svetry, tak se musíme i v tom zdravotnictví ještě uskromnit. Další ministr řekne, že se má snižovat rodičovská. Pořád se bavíme o tom, že to dopadá na ty nejchudší, na ty, kteří mají už dneska nejhlouběji do kapsy. Já bych byla ráda a ocenila bych, kdybychom se konečně zaměřili na ty, a tam doufám, že se s panem kolegou shodnu. Přemyslím, že takto hlasovali v Evropském parlamentu, kteří vydělávají na té krizi. A bavili jsme se tady o ČEZu. Já tady mám banky. Ani jedna z těch bank neschudla. Neschudla během letošního roku. Prostě to jsou fakta. A těm, jako se pořád bojíme a chodíme kolem nich po špičkách a říkáme, no a ne letos, až možná příští rok. Až no windfall tax bude na banky. Ale až si ti miliardáři odvedou ty své firmy mimo Českou republiku, tak pak jim to teda možná zdaníme, jestli bude co. Teď to je prostě ostuda. Jako blesková reakce na to navýšení cen ČEZu pro většinu zákazníků. No to přesně tak, jak jsme říkali, že to dopadne. Prostě půjdou na ty nejvyšší možné stropy. Proto jsme my ty stropy říkali, že mají být nižší. Protože oni dneska využili toho, že můžou jít až někam a prostě to udělali. To, že je to prostě nehoráznost, zvlášť u státního nebo polostátního podniku, to by se s nima vláda měla opravdu začít řešit. My máme 70% z ČEZu. Paní Europa.